Zdravím, než se podíváme na téma dnešního videa, zeptám se vás, jestli byste si tipli, jak zní nejčastější otázka pro účtaře a daňaře v téhleté době. Tak samozřejmě lidé se nás v současné době nejčastěji ptají, kdy je vlastně termín podání přiznání k dani z příjmu za rok 2021. Kdy tedy? Oni jsou totiž tři možnosti, pojďme si je trošku přiblížit. Ta první možnost je tedy do 1. dubna 2022, ta druhá možnost je do 2. května 2022 a ta třetí možnost je do 1. července 2022. Rozdíly u fyzických a právnických osob nejsou, oni upřímně řečeno nikdy v podstatě nebyly, takže tyhle termíny se týkají jak přiznání k dani z příjmu fyzických osob, tak přiznání k dani z příjmu právnických osob. Termíny kvůli covidu prodloužené jako v minulých letech v současné době nejsou, čili aktuálně nemáme žádné informace, ale ani nějaké signály, že by se ty lhůty prodlužovaly, takže v tuto chvíli jsou ty lhůty takto závazné a pravděpodobně to tak zůstane. Ta první lhůta je tedy do 1. dubna 2022 a je to v případě, kdy daňové přiznání nepodávám elektronicky. Říká se tomu také někdy základní lhůta, která je obecně do 3 měsíců po skončení zdaňovacího období a jedná se vlastně o klasické papírové podání daňového přiznání s vlastnoručním podpisem, které podáváte sám nebo sama, čili s žádným daňovým poradcem, nic podobného. Tahle ta varianta vlastně je využívaná v případě, kdy osoba nemá povinnost podat elektronicky, to znamená, když to řeknu velmi zjednodušeně, nemá ta osoba zpřístupněnu datovou schránku. Nejčastěji se tahle ta možnost týká, řekněme, občanů nepodnikatelů, kterým z nějakého důvodu vznikne povinnost podat daňové přiznání, a nebo třeba také se to týká některých tzv. Neziskovek. Jedna poznámka, i když nemáte například tu datovou schránku, můžete přesto, ať se to zdá zvláštní, podat elektronicky a využít tak tu prodlouženou lhůtu, o které budeme hned mluvit. Do 2. května 2022 se vlastně posouvá ta lhůta v případě, pokud podám daňové přiznání elektronicky. Někdy se tomu říká první prodloužená lhůta, je do 4 měsíců po skončení zdaňovacího období, to by normálně připadlo na 1. května, ale to je svátek, takže se to posouvá na nejbližší následující pracovní den. Tuhle lhůtu mohu využít jenom v případě, že jsem předtím už nepodal v té základní lhůtě papírově. A musí se jednat o některou z forem elektronického podání, kterých jaksi legislativa zná více. Finančnímu úřadu se nemusí nic hlásit, prostě se jenom podá elektronicky, dejme tomu přes datovou schránku. Tahle ta forma podání se týká všech, kteří mají povinnost podat elektronicky, a nebo těch, kteří sice povinnost podat elektronicky nemají, ale dobrovolně se rozhodnou, že některou z těch forem elektronického podání využijí. I v tomto případě ten subjekt podává sám nebo sama bez třeba daňového poradce. Tady jedna poznámka, i když třeba jako občan, nepodnikatel nedisponujete žádným prostředkem pro tradiční elektronické podání, čili nemáte třeba datovou schránku, nemáte elektronickou identitu, nemáte certifikát a tak dále, tak můžete podat přes web daně elektronické.cz bez podpisu a potom do 5 dnů podáte papírové potvrzení tohoto předtím podaného elektronického podání. Čili lze podat elektronicky i v případě, že v podstatě nemáte žádný, řekněme, tradiční nástroj. Tak a ta třetí možnost, nebo třetí lhůta, dokdy se podává daňové přiznání, je tedy do 1. července 2022, což je takzvaná druhá prodloužená lhůta, je tedy 6 měsíců po skončení zdaňovacího období. Používá se pouze za předpokladu, že nebylo podáno už v té základní lhůtě a podává v tomto případě poradce, buď tedy daňový poradce a nebo advokát. Důležité je, že předem není potřeba finančnímu úřadu nic hlásit, ale nejpozději s tím podáním musí být předložena plná moc toho poradce nebo pro toho poradce k zastupování. Poradce podává vždy elektronicky, takže tam je to v podstatě velmi jednoduché. Tahle ta druhá prodloužená lhůta se použije i u těch subjektů, které mají povinnost ověření účetní závěrky z roku 2021 auditorem. Kdy se bude platit daň z příjmů, souvisí to samozřejmě, jak asi tušíte, s těmi lhůtami, takže v podstatě v těchto lhůtách do 1.4.22, 2. května 22 nebo 1. července 22 je i splatná daň, pokud jsem do těch termínů podal daňové přiznání. Takže můžeme si pamatovat, že do 1. 4. 2022 se podává přiznání v případě, že nepodávám elektronicky, nemám tu povinnost, podávám sám. Do 2. května podávám sám, ovšem elektronicky, a do 1. července podává tedy za subjekt daňový poradce nebo advokát na základě plné moci. V těchto termínech je vlastně daň i splatná.